32, Michal Babička. Překvapil svým časem už na Šejdanu. Po boku má Tomáš Routného. Další pohárový Adam. Michal Babička, Tomáš Novotný. Thank you.
Oh.
Barum Rally a hned zdárně v cíli s pohárovým Adamem. 11. místo ve třídě 6.25 v českých dvoukolkách 44. v absolutní klasifikaci domácího šampionátu. Probíhá Babičku první Barum Rally a vlastně si se nepletu první soutěžní sezóna. Takže tyhle kluci dojeli letošní hodně těžkou Barumku.